Good afternoon and welcome to Baku. This was the arena, if you think back to 2017, of one of the most eventful races of modern history, with controversy behind the safety car, last second overtakes, and a historic podium for Williams and for Lance Stroll. So let's find out what lies in store for us this year. It's time for the Azerbaijan Grand Prix. It's 3.7 miles around a lap of Baku City Circuit then, with 7 rights and 13 lefts, giving us a total of 20 corners. The cars today will be reaching top speeds of around 215 miles per hour, maybe even a little bit more, with a slipstream and DRS assistance. Anthony Davidson joins me today as we look ahead to something just a little bit different. It's quite high speed for a street circuit here, isn't it? Do you think that's going to throw up any unexpected situations? Well, as long as the teams can keep everything cool, I don't foresee any particular big issues from a technical side of things. I do expect the track to be quite slippery though. We've not exactly had much chance to rubber in the surface. Any street circuit also comes with its own challenges, so I think we'll be seeing a few mistakes here and there. The smart strategy would be to expect a safety car, I think, especially early on when the pack is bunched up. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. A fantastic effort from Charles Leclerc yesterday puts him on pole, with Sebastian Vettel starting alongside. Looking down the rest of the grid, we have Perez, Hülkenberg, Kevin Magnussen, and Grosjean, Verstappen, Ericsson, Alonso and Lance Stroll, Ocon. They've taken a grid penalty. Ricciardo, Pierre Gasly and Sainz, Hamilton, Van Dorn, Brendan Hartley and Sergei Sorokin, Bottas and a Ferrari rounds off the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. Keep your eyes open on the run to turn one and keep it clean. Zdravím vás, já jsem F261 a dneska vás vítám u čtvrtého závodu šesté sezony mé kariéry v F1 2018, kde jedeme za Ferrari. Sami jste mohli vidět, startuji z úplně posledního místa, protože jsem chtěl totiž nepovedat do kvalifikace a navíc jsem se ještě rozhodl, teda včera kvalifikace. V kvalifikaci jsem byl až 17. nejrychlejší a v důsledku toho dříve se to nedělal, protože jsem si myslel, že to ty součástky vydrží. U minulé sezóně to sice vydrželi, ale bylo to jen tak. Tak a Ferrari nepatří mezi ty nejspolehlivější. Bohužel. A věděli jsme, že jednou nás penalizace stejně nemine. Tak jsem se rozhodl, že si tu penalizaci odpikám zrovna teď ve čtvrtém závodě sezony. Strategii nechám takovou, jako je. Prvně byl tady Bottas. Ale pozor, už to je žlutý. Jasně, energy store už je opotřebený. Ta jedna... Teď se to seklo, ale nabrzdej se... Se dostává... Na 14. místo, teď... Souboj s Estebanem Okonem! Moji bývalí týmoví kolegové, Lance Stroll a Fernando Alonso. Ty vole, já se tady... Urazil křídlo. To by znamenalo velkou ztrátu. Thank you.
tady se to minule takhle posral, teda minule v kvalifikaci, a to mě stálo lepší umístění. A kurva. Tak, to je fakt špatné. Pojďme se tohle tu havárii ještě jednou podívat. Na to taky volna je ta Lance Stroll. Tomu prostě nevyhnu. Ty vole. Takhle Stroll chce využít mého si v týmu Leclerc na 39 989. Připravuji mi pit window, budu na supersoftech. Mezitím Leclerc na prvním místě ho ujíždí druhému Vettelovi. Tak teď se... Jo, dobře. Tak a jsme tady takhle na high. No, už musíme hodně sázet na tu spolehlivost. Mezitím se Perez dostal před Vettela a Perez je druhý. Ve stejné době, kdy se mi to zase seklo. Ale už to zase jede. Jasně. Ale Stroll samozřejmě s využitím systému DRS tady, ale Alonso se dostal před Marcusem Ericssonem, který byl. Ty vole. A sice zatím absolutně nejrychlejší druhý sektor, ale jedu v tomhle kole do boxu. A přede mnou žlutá. A je to ani safety car. Kdo pak nám o sobě se závodá, je to Sebastian Vettel, kdo končí.
Sebastian Vettel odstupuje z velké ceny Azerbajdžánu. Pojďme se na ně podívat, co se mu stalo. Jezdí na druhém místě za Leclerkem. Tak, a teď to přišlo. Tak, jsme v boxech. Tak a zase pojedeme. No, jsem se spojil a já neboural. Ty vole. Zase stejná chyba. Tak a v boxech je Charles Leclerc, Sergio Perez a další, jestli už tam jedou. V boxe máme taky Valtteriho Bottase. Ještě jeden takhle rychlý hot lap potřebuje. Už jsem čestně za Perezem. Dostanu díky němu taky DRS-ko. A sakra. Ty vole, to si děláte prdel, ne? Sakra. Bez těsně u zdi, ale žádné poškození, k žádnému poškození nedošlo. Tak do boxu už zajíždějí poslední jezdci. Nastává poslední okno zastávek v boxech. Ale já se musím bránit útokům Nika Hülkenberga.
a že teď už musím šetřit. Ty vole. Chtěl jsem se dostat, strašně moc jsem se chtěl dostat před Maxe Verstappena, ale nepovedlo se. A zase poškozené přední křídlo, tentokrát zase. Ty vole. Alebo mi nevydržíš do cíle. A Hulkenberg je už vedle mě. Musím začít výrazně dřív, abych nějaký to palivo získal. Ale pak je tam dlouhý slipstream! Tohle ne. Šíleně jsem se bránil. Kolikrát jsem změnil směr? Dobře, se můžu vrátit zase na brzdy, ale Hulkenberg se přede mě vrátí, stejně jako Magnussen a Alonso. Navíc mají sklopené zadní křídlo. A poškozené přední křídlo zase. Tak. Zamluv časný souboj Hulkenberga Alonso. Jak se na brzy vrátil před Nika Hulkenberga. Tak to chtěl využít Alonso. Teď jsou oba stále bok po boku. Nepotřebuji teďka zajet do boxu. Ty super softy mi stále drží. A kontakt mezi mnou a Hulkenbergem. A žlutá za mnou. A je to Fernando Alonso, kdo končí. Nebo je to fakt on, kdo končí? Ricciardo Alonso končí. Pojďme se na ty dva borce podívat.
Pojďme se na ně podívat. A tak. Tady už mu to začal chcípat. Magnussen, Eriksson, to tím měli štěstí, ale ne tak, ale Ricciardo ne. Ricciardo v plné rychlosti do něj vrazil a... Tak, ty se zase vracím a Eriksson nás dotáhl. Pále se do Hulkenberga, on do Magnussena a Eriksson toho využil a dohnal nás. A už je tu reálný safety car. Takže vypadli Ricciardo, Alonso a Vettel. Takže zase můžu dojet tu první špičici, navíc získám palivo. Ne, Jeffe, ty se snad zbláznil, ne? Ty se snad zbláznil, Jeffe, názou softy na tenhle ten sprint. Také získám. Ještě nějako. Tak, už jsme dojeli. Už se žádná delta řešit nebude. Palvo na pit call. Teďka ale pošetříme. Zase mi nějak klesne FPSko, dlouhou dobu to nejde ani na jedno jediné FPSko. Teď už by to mělo být stále konstantní. Sice zase vysoká kvalita. Kolem 24 FPS se to hrne. Ale já zapomněl jsem točit, zapnu to přes NVD a... To by mi mohlo jezdit i na 40. 50 FPS dokonce. Ještě jedno kolo, pojedeme za safety carem. Ale Edson se mnou jede na 6. místě, se mi si pořadí. Leclerc na prvním místě. Za ním pak Sergio Perez, Romain Grosjean, Max Verstappen. Já v podstatě z posledního místa jsem na místě 5. Za mnou 6. Marcus Ericsson, pokud by dojel, tak by měl svoje první letošní body.
první body v šesté sezóně mé kariéry. Sedmý Nicole Hülkenberg, osmý Kevin Magnussen. Devátý by měl... Devátý Stoffel van Dorn. A kurva, já jsem debil. Už jsem stále za Verstappenem. Dopak to jede za Stoffelem van Dornem. Nevím. Ale pozor! A Leclerc má problémy za safety carem. No to snad není pravda, defekt. Je to zase tentokrát a za safety carem, to není možné. Leclerc, který ostatní spodně místa vedle, ale já bourám. Také za safety carem. Tady Ericsson projede, no defekt levé přední pneumatiky. Naprostá škoda pro Charlesa Leclerca, který do dnešního závodu startoval z pole position. A Leclerc se propadá. Naplní to se tedy posunul Sergio Perez, druhý už je Romain Grosjean a třetí Max Verstappen, lídr šampionátu. Kterým se zúží náskok, kdyby přední dojel Perez, ano Perez je hodně vysoko v šampionátu. Na safety car je na Leclerca Heisel, spíše asi bych řekl jenom ředitelství závodu. No a bude nás čekat tříkolový sprint. Alebo na čtyři kola, z doby, kdy nám budou zbývat jenom tři kola. Tak. A zelená vlajka, zase závodíme a já jdu před Maxe Verstappena. A na brzdy bych mohl zkusit Romaina Grosjeana na kontakt. A poškozené přední křídlo už úplně. A pozor! Další mela. Pojďme se podívat, co jsem vyvedl. Tady na brzy útočí na Romaina Grosjeana. Došel ke kontaktu. A Max Verstappen tady takhle do něj vrazí. Tady ještě jenom Romain Grosjean. Ale kdo pak to odstoupil? Tady Max Verstappen. Když se to vrazil do Romaina Grosjeana. Ok, Romaine, tak si hlavně nesežil, že to byl Ericsson. Tady právě zmíněný Marcus Ericsson to všeho využil a dostal se na vlastní třetí místo. On na to Češ Kevin Magnussen. Tady Nico Hülkenberg, Kevin. Mám jsem to tady za jinou stopou. Zase kresel Red Bull Maxe Verstappena a... No tak má to mela. Se odehrála. Všechno z pohledu taky Stoffela van Dorna. A on, to byl právě van Dorn, který vrazil do háse Kevina Magnussena.
Ale pojďme si teda zjistit, kdo skutečně končí. A je to Max Verstappen, takže druhý Red Bull tak končí. A tady ještě jednou. No to padalo spíše na techniku, ne? Cože? Sirotkin diskvalifikován, Hamilton také diskvalifikován. Aj. No to je to právě další šílený bug. Když použijete flashback, ale mezi tím už Leclerc konečně dojel do boxů. Jestli se to obeslo bez toho, abych byl poškozen. Palivo na tři kola. Zase si to trochu seklo. Když už nesmím zapomenout, že to mám prostě přes NVD tu hru. A pozor, defekt. Já se totiž najel na jeden úlomek. Sakra. Tentokrát už žádný defekt není. Pokud jste teď mohli sledovat šedý pneumatiky, já další problém. Vypadá to, Kevin Magnussen končí. Tak to se mu stalo. Zase technika. Tady Leclerc, Smolaš. Tam je Stroll, Magnussen. A nedostatek přítlaku. Jel do toho příliš rychle. Ty vole, já si zase poškodím. A Perez mi ujel. Tady ještě jedna troska. Možná, že Leclerc zase tykane udělal takhle školáckou chybu. Poškodil si přední křídlo a zároveň i levou přední pneumatiku. A Fandorn je na... teď ve 12. kole ze 13 nastupních vítězů. Ericsson pochopně byl taky v boxech. A vypadá to, že Ericsson se nedočká bodů.
Perez nejrychlejší kolej je na 37.441. To možná asi až závěrečný souboj o třetí místo. No, ještě to už je ale poslední kolo. Já už to v klidu dojedu do cíle. Sice mě ta skupinka za mnou dojede. Teď už si pošetřím tu techniku zase. Tak Perez vítězí, ještě navíc ještě zajel nejrychlejší kolo závodu. No a já si jedu pro druhé místo. A tady radost u Force Indie. Potřebuji 25 bodů pro vítězství a tady Sergio Perez se s velkou se dostane před Maxe Verstappena a bude nový lídr šampionátu, pokud dobře počítám. A pokud si vzpomínám na ten náskok, tady Stoffel Vandoorne nakonec splesl na 6. místo. A teď tady zleva česká, mexická, německá vlajka. Nico Hülkenberg nás doplňuje. Čtvrtý Brandon Hartley. Pátý Romain Grosjean, šestého Fandra jsme viděli, sedmý Esteban Ocon, osmý Valtteri Bottas, devátý Marcus Ericsson, tak i přes druhou stávku v boxech je to bod pro něj a jeden bod bude Carlos Sainz, mimo body pětka si Lance Stroll a Charles Leclerc. A závod nedokončili Kevin Magnussen, Max Verstappen, Daniel Ricciardo, Fernando Alonso, Sebastian Vettel a nesmyslný bug diskvalifikoval ze hry jak Sergeje Sirotkina, tak i Lewise Hamiltona. Když se podíváte, tady skutečně Perez je lídr šampionátu. Má 12 bodů náskoku před Maxem Verstappenem. Já jsem se povyhoupil před Sebastiana Vettela. Nico Hülkenberg se posunul před Kevina Magnussena Hartley. To má zatím má skvělou sezónu. 20 bodů na svém konče, což je myslím pro ně víc než za uplynulých 5 sezón. 9. Carlos Sainz zůstal, Alonso spadl na 10. místo. Za ním s dvoubodovým rozestupem Stoffel Vandoorne, bod za ním Charles Leclerc. Esteban 13. Esteban Ocon, Bottas se posunul nahoru a Ricciardovi se prostě nedaří, pořád má jenom 4 body. Za ním Pierre Gasly, Lewis Hamilton, Marcus Ericsson se 9. místem posunul před Lance Strolla, který má bod 1 a Sergej Sirotkin jediný bez bodu.
A v poháru konstruktérů Ferrari vede pohár konstruktérů. Za nami pak je Force India, Haas, Renault, Red Bull, McLaren, Toro Rosso, Sauber, Mercedes a Williams. Tak mám svou čtvrtý závod sezóny a byla to další podívaná. Je bezpečné říct, že překonává všechno očekávání. Možná by měli očekávat víc. Já jsem šťastný, ale nechci to komentovat, abych nikoho nenasral. Sice trošku teď hodně stáhnu Vettelův náskok v rivalitě, ale Vettel je blízko, aby vyhrál u svojí rivalitu a taky se bude vyjednávat o novém kontraktu. 1845 vývojových bodů za 8 tréninkových programů. U Force India mi trochu klesla morálka, ale u mého vlastního týmu mi naopak vzrostla. A kontrakt. Tohle to asi nechám. No, rozpočet asi zvládne pouze. No co tam? No, jsem si jistý. Tak. Nekonečno upgradeů. Je to moc. No, zkusím to teďka snížit. Těsně, ale vyšlo to. A pozor. Tak aspoň příště nezapomenu a budu mít rivala. No, potřebuji teďka vyhrávat ty rivality, abych získal vývojové body. A na investování do společnosti, tak beru tady Nika Hülkenberga jako svého rivala. S Perezem bych to měl daleko, daleko obtížnější. A tak teď se pojďme podívat. No, už budu muset investovat do... Pak je tu i turbo. Jsem teďka hodně umírá. Jsme se viděli penalizace. Genetický motor generátor 51%, úložiště energie 52%, turbo 56%, takže asi... Investuji tady na turbo. A na výkonnostní upgrade mi nezbylo nic. Tak. Ale podívejte se ještě na tohle, nikdo se zatím nepolepšil výkonnostně. Těch prvních 7 týmů je skutečně naštosovaně, nahrabané, ale... A pak už je tam velké rozestupy mezi týmy Williams, Toro Rosso a Mercedes. Tak a jdeme na pravou evropskou část sezony. Já si zase opět... Teď už tradičně budu přezouvat na měkký sady pneumatik. 8 supersoftů bych měl mít, ale všechny je nevyužiju, samozřejmě.
nové součástky. Uložte energie a turbo, všechno se povedlo. Interview responses and whether or not you're satisfying your current contract terms. Tak. Tak do Španělska pouze Mercedesy přivezl upgrade, ale stále výkonnostní ztráta na tým Toro Rosso. No to není, možná tady v šasí se Mercedes zlepšil. Nejsem si jistý. Tak a tady už to září. Další upgrade bych chtěl dát do kinetického motorgenerátoru. Pak ještě na kontrolní elektroniku. A třetí level ISO. No už musíme hodně zaměřit na tu spolehlivost. Možná v první polovině sezóny tomu tak bude. Ale já už kecám dlouho. Děkuji, že jste se dívali. Chci se vám omluvit za to, že se to u mě neskutečným způsobem v uvozovkách kousalo. No a už zatím nasledanou.